jsme, že pro Francouzi už to bylo buď a nebo, se rozhodla prostě do té akce jít a zariskovat. Kdyby získala dva body ona, tak to mohlo být nyní obráceně, mohla bránit svůj náskok. Dokonce to tam opravdu zavánělo tím, že by dostala soupeřku do lopatkové pozice a mohla i ten zápas ukončit přesně. Tady jsme viděli od Rusky trošku taktické zaútočení na nohy. Ona ovšem asi body dělat nechtěla, chtěla spíš se dostat do té pozice, kde si trošičku odpočine a nazbírá cené 3-4 sekundy. Co se teď hodí je obzvlášť, protože opravdu čas utíká, Francouzka musí dopředu. A při tom tlaku dělá také chyby. Teď znova pustila Vorobejovou do té situace, která jí naprosto vyhovuje. Bude to těžké pro Rusku. Posledních pár vteřin. Ale vypadá to špatně. No, ne. Poslední sekunda, se to nepodařilo. Ale velmi sympatický závěr od švédské zápasnice, která to rozhodně nevzdala a i když prohrávala o 3 body, tak stále honila Rusku po žíněnce. I na konci riskovala, bohužel se to nepodařilo pro ní. To znamená, že zlatá medaile putuje do Ruska díky Natálii Vorobjevové.